Čaukem joukem nazar lidi, vítám vás opět u hry Resident Evil 2, samozřejmě klasika z roku 1998, takže přeju příjemné sledování a užijte si samozřejmě i zbylý části, nejenom tuto 11, a zároveň 12 a pak poslední, zvláště, že to mám tak dobře vypočítané. Jo, my jsme venku. No počkej, my jsme vlastně vyjeli tím vlakem a teď už jsme vlastně skoro venku, protože už vidíme ten měsíc hezky pěkně. A přece jen tak neodejdeme bez Shelly a Claire, přece ne? Jako nevím, proč to se to muselo vylít zrovna až teď. Předtím bylo tak krásně zataženo a teď tohle, takže říkám, já jsem zase nemůžu nic dělat. To je, kdyby tady prostě v tuto chvíli nepomůže. Ani nějaký ztrácí program. To je ta plošina? Jo, klíčová dírka. A co s tím vlakem? Není, jsme vyjeli sem a teď se právě nacházíme jaksi v dalším. Tyjo, tady je samej klíč. Tyjo, ado, nemotej se tady přímo před šumákem. Jo, ještě si sem hodila, ty se fakt motáš. No jasně, že to zmáčneme. Neptejte se zase tak hloupě. Ho! Cože, vlak jede nebo sebedestrukce? Halo, halo. Aha. Toto je to najednou samý video, takovýhle leháro prostě. Jak se to zpívá, pohoda, klídek a tabáček. No ten tabáček bych si odpustila. No, hezky. Akorát bychom mohli pálit z kanónu. A ah, je to tady zase, tyjo. Hado, no teď jsem říkal, že jí to zabije. Hado, slyšíš mě? No tak. Leo, to jsem byla já. Leo. No, tak a to je ryb, to je rypla. To si nebudeme nic dělat. Prejte ona pak rybiová, je pořád. Ne, nějaký to zvíře v tom vetřelci. Prej rybiová, je furt. Dokola na kůlu pořád rybiová. No, takže teďko už přesně víme, jaká ta skončila. Něco jí prostě zabilo. No, takže ji tady necháme. Tyjo, tady to jezdí jako ruský kolo. Co to po nás uháže? Jo, tady je ten tyran, či co? A ne, boss fight, ne. Co? Vorel, voko, tamhle to má hlavu. Ten pařád, to je teda mutace jak tele. Maminko. To jako jsme na nějaké plošni nebo co? Asi jo. Nebo kam jedeme? No o to bych si nestaral, kam jedeme. Tak, no to je dobrý, já měřila nebo obrazovku. Myslíme ho nechat přijít k sobě. Však my to uděláme, tak já vím, jak to dopadá. Proč se nás probude, než se utočíme. Easy. To má být zase takhle celý. Proč tam střílím do mrtvoly? Máš v sobě aspoň něco? Ne? Nezdá se vám, že klesáme nějak moc dlouho. Mě teda určitě jo. Ráda bych teda víc světla.
No, ty tady bude ležet tak na smrtelné posteli, na nemocničním lůžku. No tak, neřvi sakra, já umírám do háje. Frej, co řveš? No, teď ti tady ještě poneseme to, vidíš? Jo, oni chtěli asi mermo moci zachránit. No, nevím, Leone. Já si myslím, že ti to zrovna dvakrát neusnadní ten stup běhání. No, teď říkám, jsme v save roomu. Welcome back. Vítej zpět. But how long? Ne, dlouho. Je tam bakitka, tam bakitka. Hej. Prej, v klidu. Já ti dám v klidu. Prej, prostě jenom mezi tím odpočívaj. Já skočím pro nějaký bomba. Jdi. A po mně se nestarej laskavě. Zachraň se. Říkám, je moje práce, abych se o tebe postaral. Já nevím, jestli tam to přesně řekla, ale... Určitě by to řekla. Určitě to pak bylo příhodný. Jo, ty jsi to užila být s ním. Jo. Já jsi neměla zálusk. Víte, co myslím tím? Záluskem. Nechci tě ztratit. To je to jako Romeo a Julie pomalu. To jsem netušila. To fakt teda ne. Kdo by tušil, že z Adivonga z Leona vznikne Romeo a Julie? No to teda ne. No to tady bude něco podobného v Kódu Veronika. Bezpečnostní manuály, lejstra, nějaký blištivej? Ty jsi to nepřijde, ty ambulec. Ambulec nebo ambulance? Jsi obojí. Já už chci konec hry, já to nevydržím. Já chci Kód Veronika. Klid. Říkám, to pak budete mrkat na drát. Ježišmarja, můžu o tom přestat mluvit. Já nemůžu, jak jsem říkal kolikrát. Když se něco těším, tak o tom prostě mluvím furt. To je jako už jen 22 dní do Disneyworldu a pak. Dneska to nepřipomněla. Prej, už je jen 500 mil. Nebo kolik, že to tam bylo, já se nevyznám v těch amerických jednotkách dílky, nemůžeš jednoduše říct. Jo, říká by to po každém milimetru. Prej, už jen, počkat, kilometr má tisíc centimetrů. Co to? Počkat, plásíme nějaký úplně hrozně velký číslo. Jo, tak milion milimetrů, to by nějak... Prej, už jen milion milimetrů do Disney World a pak už jen 999 milimetrů do Disney World a pak stačí, když to budeš připomínat po 10 kilákách. Jasně, každou chvíli. A než by to dořekla, tak už by těch milimetrů bylo zase něco míň, protože milimetr je hrozně malá jednotka. Si taky můžete plivnout pěkně. Jakože je to prostě jako když plivne. A už tam dost krabice. Tady pořád hrabu v krabici a... výtah. Nebyl dlouho používaný. Hele, říkám ti, Leone, vládu se nestarej. Ježišmarja, ty to bude nepohodlný sakra. Já si chci totiž utřít v obrazovku. Nemůžu. Ježiš. No. Ježišmarja, nešmakej tam a biješ. Já vím, že se na to zase začalo prášit. Je tady nějaká prachovka. Ježišmarja, ten předmět byl šílený. Zamčeno. Ha, co kde? To prdá jenom ten počítač, ne? No jo, tohle, co se tady tetelí, tahle hrůza se tady vlní.
taková chobotnice. Bůh ví, co to zase není zač. Taky. To může být všelico z tadyhle vůbec. Říkám, nevím a ani to nechci vědět. Jen se tetel dál a hlavně po nás nešlej, nebo co máš v úmyslu. Ho! Plamenomet. Ho! To si nechám líbit. To jste si mohli přijít teda jako kurna vodozdřív. No já bych to spálila třeba, ale... Stejně vím, že by to ani nefungovalo, tak si to nebudu zbytečně plejtovat munici. To myslím, to se bude hodit na to boss fighta. Proto je v těch chvíli dobrý být šikovnej s nožem. Ale já šikovná s nožem nejsem vůbec. Nebo už jsem toho dlouho nebodala. A nůž už jsem si pak dala pryč, protože vím, že bych toho fakt nesvedla. Co to zelen? Jednou svedete. Ale když jich na vás jde, to oni to prostě s tím nožem neuděláte. A boss fighta to tuplé ne. Oho, tak jo, proč ne? Evidentně to se mělo udělat. Teď jsem si na to vzpomněla. Bylo to vůbec nutné. Bylo to nutné, nebo to bylo jen tak, že prostě to máme prolézt džuznou. No jo. Teda větrací šachtou. Ty, tady to vypadá jak ve Fantasmatu pomalu. Co tady zase heká jako v posledním tažení něco? No tyhle si krámy tady lezou po čtyřech. Co to je? Jak to schytalo? No to asi nečekalo. To tady je tu samá kytka. To je zase jak byla jednou taková hledačka. Jo, bylo, nebylo, byla když se jednou jedna na hledačka. No takhle ne, ale prostě nějaká hledačka se jmenovala Voživá příroda, tam to taky tak podobně vypadalo. Je, tady je pěkně dárečku. Jo, to bude dárek narozeninám. No, ne, nemáš nejbližší době narozeniny. Možná zrovna dneska, 6. dubna. Doufám, že tady neuvidím nějaký plech nebo něco, protože dneska pomazání plechů toho mám až. Teda, že bych nemohla vidět plech a nemůžu to ani slyšet. Tak proč teda říkáš plech, když nemůžeš slyšet plech? No jo, tak to mi asi zase tak extra nevadí. Ještě 3 minuty. Dneska navíc už nemám. Já jsem to tam vyflusla. Ještě mě ráno vytočil ten autobus. Spojně zatracen. Já tam čumím jak kretén prostě a ono to nejede. A byla jsem tam na čas, tak dobrý. To byl nějaký had nebo dveře? Ne, to jsou temné dveře. Oh, co to světlo? To je jaká mlha nebo co? Ne, to bude zmrzlý, to bude led. Kdo to má v té grafice poznat? Někdy kolikrát člověk neví, co je co. To, ale to bude zmrzlý. To nic jiného ani být nemůže. Zase doufám, že v nejbližších minutách dojdu do save roomu, abych si to mohla uložit. Já zase mám jedinou štěstí, že jsem ani víc stihnout nechtěla. Tady nám to něco bere, chňapi chňap, co pa nám to podá? Ne, to je šroub, ne? No? Va? Tady nám něco šroubuje. Podává, tady nám něco vyjelo. Ha! Tady jsem z toho byla krapítek to! Popletená, nejspíš nám to dalo tu pojistku. Jo, takže čas 16:58. To je konečný čas. Možná jsem dneska neměla dělat Just Dance. Možná jsem se to fakt měla vyprdnout. Takže jsem skoro celý den nepěla. Potřebuji korbel vody, sakra. No, tak vrtej v stroji. Aha. No, to si fakt užijeme. A mě teďko, když to tady nějak dneska stojí.
Řeč stojí. Já říkám, já jsem zkrátka po dnešku hotová. No jo, to se vám to říká. No, hotová, hlavně, že ti jde to střílen. No, už jsem myslel, že to tady bude chodit bez té hlavy. Hele, další. No, to se dobře otáčím ke stěně. No, na co čekám, ne? Já bych se nenechal sežrat. A koukám, že jsou tu nějaký naháči. No jo, to se to říká těm, co jsou bůví kde. No, když jste naučně nějakou v nějakém oboru, tak to musíte makat, to si vás prostě zavolají a dva tam vždycky na jeden den musíte jít chtě nechtě. No, i když jsou nějaký takový chytrácí, který by tam nikdo nedokopal ani provaze. Jo, kde je Ada? No jo, teď koukám, že Ada zmizela. Taky něco otáhlo, nebo sebevražda. Spíš to první jako, proč by si zabíjela sama sebe, ne? To mi přijde taky nelogický. Jo, tady to ukončíme, tady vidím, že zásu mám až jak to tak projíždím. Já bych ale vlastně ani nepotřeboval, jak to teďko nějak úplně fakticky jde po másle. Jako zajímá tady nějaká bedná žáno, to my vyřešíme mezi tím. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.